Holky drzí, velké H, velké R. Drzí holky. Ty máš hrozně silný R? No to si piš. Tak jsme tady zas. Jsme tady zas a na tento díl se moc těšíme, protože tohle by měl být ten jeden z těch zábavných dílů. Jo, doufejme. Vtipných a nahráváme ho proto, protože jsme zjistili s Otí, že už jsme se strašně dlouho pořádně nezasmáli. Takže fingers crossed, aby to tak dopadlo. A navazujeme na náš díl číslo 7, myslím, že to je, s názvem Pohovor, jak to bylo? Pohovor, a nep, jak si to udělat hezký. Ano, že to je jeden z našich nejposlouchanějších dílů. Takže jsme našli spoustu krásných, zajímavých historek z pohovorů. A vůbec HR procesu, celého toho náborového procesu, že to nesnáším, náborový proces. Tak to neříkej, když no, to nesnáší. pardon, tak z celého toho procesu, když někoho potřebujete najmout. Ano, ano. A jak milí posluchači můžete vidět, tak vy nás můžete i vidět. Ne, Verunka to trošku popletla. Aha. Prosím vás, vy, co nás posloucháte, jo, takhle. Tak tento díl je náš, neřekla bych prémiový, ale možná jo, prémiový, kdy nahráváme i na video, nahráváme ale jenom nás dvě, jo. A tady ten díl bude k dispozici, kde to vám řekneme až na konci, abyste to nikom nevypnuli. Přesně tak. A v rámci průzkumu a sběru vlastně těch nejlepších historek z pohovorů, fuck-upů a bizárů, tak jsme pustili vlastně i malou anketku na LinkedIn, ano, kde jsme vás žádali právě o vaše storky, vaše zkušenosti, vaše bizáry a dost jich nám tam sešlo, takže budeme mluvit i o těch. Přišla mi spousta komentářů pod ten LinkedIn příspěvek, přišla mi spousta zpráv přímo na LinkedIn, soukromně a máte se na co těšit rozhodně. Jo, ještě teda připomenu ten díl 7, jo, protože tam, jenom abyste si dokázali představit, kdo jste ho třeba ještě neslyšeli, tak samozřejmě to napravte a pusťte si ho, ale tam jsou třeba historky o tom, jak při pohovoru vypadne kondom na stůl. Ano, prosím, to byla moje historka. Jak přijde kandidát s knězem, který zvěstuje doporučení až od Boha, anebo moje historka, jak jsme s hiring manažerem půl hodiny křičeli na kandidáta. Takže určitě si to pusťte a potom si pusťte tenhle ten díl. Rozhodně doporučuji, těch historek je tam velká spousta, my na ně navážeme. Já úplně vím přesně, s čím navážu dneska na Pána Boha. O můj bože. O můj bože. A uvidíme, jestli bude tak stejně úspěšný jako ten předchozí. No tak doufujeme, že bude i úspěšnější. Jo, vzhledem k tomu, že teď už nás můžete i vidět, kde se dozvíte až na konci. Ano, jinak omlouváme se za to světlo, vypadáme jak zombie, ale my jsme to tady neosvětlovali. Ano, prostě jsme takový zelený, jak kdyby jsme celý den blinkali, ale neblinkali jsme. Normálně, jinak máme normální barvu. No dobře, tak let's go na part 2. OK. No jdeme na to. A my jsme neřekli, kde jsme, tak to ty, co koukají, tak vidějí. My jsme dneska v Magentě, nahráváme Magenta Experience Center. Děkujeme, že tady můžeme být. A řekli jsme, už jsme tady zas, já si to nepamatuju. Říkali jsme. Jo, tak paráda. Ne, já se omlouvám, milí posluchači, ale tohle to už je druhý díl, který dneska nahráváme. Ano. A už je toho fakt hodně, takže já jsem teď se úplně ztratila v níti, v lince. V překladu nahrávání. Prostě jsem ztracená. Dobře, tak Otíku, čím začneme? Jaký historky tam začneme házet? Mám ty, co jsem našla na webu, na internetu, anebo začneme těma, které jsme dostali od našich fanoušků, posluchačů. Ale ať je ten rozjezd takový pozvolný. Já bych začala tím internetem, protože to už budou takový ty historky, které už možná jste někde slyšeli. Pak začneme těma novýma, autentickýma historkama od našich čtenářů na LinkedInu. Ano. A potom máme ještě takových pár, jak to říct, šťavnatých. To mám tady jako první, to asi číst nebudu. Trošku prostých. Takže ty necháme ještě až na konec úplně a ještě si rozmyslíme, co s tím uděláme. Jo. Já bych to tam normálně nacpala. No, to věřím, že bys to tam narvem to tam. Tak Verunka to tam nacpe a já potom vymyslím, co s tím uděláme. Dobře, tak co kdybychom začali třeba maminkama? Chci začít maminkama? Já ráda začnu maminkama, protože mě to připomnělo ta historka s tím Bohem. Aha. Jo, jak já to připomenu jenom těm, kteří to už slyšeli, anebo těm, kteří to neslyšeli, tak to je historka o tom, kdy kandidát přišel na pohovor rovnou s knězem a ten
kněz zvěstoval doporučení přímo od Boha. Jo, tak toho musíte vzít, že jo? Jinak prostě hněv boží a nazdar. Skončíte v pekle. Skončili jste prostě. No jo, ale kdo má, teď nevím, jestli vyšší nebo o něco nižší instanci, to je diskutabilní velice. Můžeme o tom udělat nějakou rozsáhlou rozpravu nad vínem třeba. A to jsou maminky. Vážení přátelé, nevěřili byste, kolik jsme našli, nebo kolik se nám sešlo historek o maminkách, kdy opravdu maminky hrají hlavní roli na pohovoru. Jako na vašem pohovoru. Jako na pohovoru s kandidátem. Jo, ta maminka se neúčastní toho výběrového řízení, teda vlastně účastní, ale není kandidátem. Jo? Takže pojďme se podívat zblízka na maminky. Hoď je tam. A nic proti maminkám, my máme rády maminky. A sami jsme maminky. A my jsme taky maminky, ale s našimi syny a dcerami nebudeme chodit na pohovor. Ne. Můžeš jít s mýma dcerama a plus tvýma synama. No to bychom si pomohli. No jasně, určitě. Tak, dobře. Tak začni. Tak, hoď tam. Ne, já? Ty házíš, já házím? Tak počkej, já si ji klidně najdu. Hele, maminka, jo, dobře. Maminka. Tak. Maminka na pohovoru s kandidátem, kterému bylo 23+, jo, takže rozhodně dospělý. Přišla maminka, aby na něj dohlídla, že bude správně reagovat, aby tu práci získal. Jo, prostě opravdu přišel kandidát, maminka si sedla vedle něj a sledovala, jestli správně odpovídá. Jo? Tohletu historku máme od Andrej Novotný, HR manažerky v Novira SE. Děkujeme, Andrej. A já jsem k tomu ještě našla, a to možná si našla i ty, Verunko, a to byl příběh maminky, nebo respektive dcery, uchazečky, která přišla na pohovor s maminkou. Maminka převzala veškerou iniciativu, ptala se, odpovídala za dceru a ve finále se zeptala, jestli ta dcera bude muset mít v práci nějaký stejnokroj. Bylo jí odpovězeno, že ne, že nikoli, že může nosit, co chce. A maminka na to, no tak to je super, tak to může nosit i minisukně, protože ona má naše holka super nohy. Jo, takže maminka, prosím. Já myslím, že ani jeden z těch uchazečů tu práci nedostal. No. Co ty tam máš s maminkou? No hele, já teďka koukám, že jsem si to asi nedala. Jo, počkej, tady mám, ale to je v těch historkách z toho Lindkinu. Ale to musíme hodit teďka, když mám. Dobře, no tak já to tam klidně hodím, já to tady mám. No, tak to tam hoď, od Jana Mrázka. Mám to tady od Honzy Mrázka, Chief Operation Officer ve Stablecam. Doufám, že to čtu správně. A ten nám napsal. Při pohovoru na skladníka mě uchazeč, v závodce čerstvý absolvent střední školy, poprosil, zda by bylo možné to vše zopakovat i mamince. Řekl jsem ano a tak vyndal telefon, zavolal svou drahou maminku a telefon mi předal. Mamince jsem vysvětlil, co všeho v práci čeká, ujistil jí, že u nás bude v dobrých rukou a slíbil jí, že i u nás dostane školení obsluhy vysokozdvižného vozíku, protože mu ho slíbili na pracáku za 14 dní, tak aby na tom nebyl škodný, když nastoupí u nás. Jo? Dohodli jsme se na nástupu, vlastně tedy více s maminkou než s uchazečem a vyšli mu, tedy spíš jí, v pár věcech vstříc. Po víkendu hned v pondělí chlapec nastoupil a vydržel u nás přesně 2 dny. To je výborný, přesně 2 dny. Přesně 2 dny a pak šel zase na pracák a tam si teda dodělal ten vysokozdvižný vozík. Okay. Honzo, děkujeme, to byla velmi dobrá historie. Já jsem se ještě dočetla, že kandidát si, muž si přivedl maminku, ano. Ale maminka tatínka, dědu a babičku, aby jim ukázal, ta maminka, že přivedla ty ostatní, aby jim jako ukázala, kam ten kluk nastoupí. A to se jednalo, pozor, o první pohovor, jo. To nebyl onboarding, jo, ještě. No, takže hodně to tu personalistku tenkrát překvapilo. Víš, co mi to připomíná? To taky, ale jak se jmenuje ta pohádka, jak tahali tu řepu? Maminka tahala, dědeček tahal, tatínek tahal a všichni tahali tu řepu. No. Jo, pohádka o řepě, no, tak to je ono. Takže, ale ty maminky, já jsem právě našla i na LinkedInu post s odkazem na článek z Forbesu, ano. Který vyšel asi v Americe, protože to je o trends Ameriky, jinde, ano, kde jinde. A psalo se o tom v květnu, což je jako chviličku zpátky. Takže v poslední době se v USA objevuje právě zajímavý trend, kdy mladí lidé z generace Z si vodí své rodiče na pracovní pohovory.
Podle průzkumu, který uveřejnil právě Forbes, se tak děje až ve 27% případů. To není možné. Tak píše o tom Forbes No a tak dělali to musí průzkum. být pravda, rozumím. No, tak to musí být prostě pravda. Žádná kachna to nebude. Rodiče se účastní všech forem pohovorů, a to i osobních, i online. Hele, a myslíš, že zaskakují i v práci, když ty mladí jako nastoupějí a pak třeba onemocnějí, tak nakuše maminka, tak já jsem tady dneska za Pepička. Ale je to možný, no. Teda za Joseho. Nevím. Takže toť jako k maminkám, no, že prostě jasně my milujeme své děti, chceme samozřejmě jim pomáhat, ale možná někdy ubrat by bylo lepší. No, tak maminky, děkujeme, že se o nás tak dobře stará. Ale na pohovory s náma nechoďte. Ne. Teda mojí maminku by to fakt nikdy nenapadlo. Dobře. Mojí maminku by to taky nenapadlo. Jo, možná by je to napadlo, ale nikdy by to neudělala. To je pravda. Vždycky ale jako zkontroluji, co máš na sobě, jak jsi namalovaná, víš. Jo. No. Pokřtí. Máš kapesník, košilku do kalhot a můžeš jít. Okay. Přesně. Tak, co dál? Co dál? Hele, já tady mám jednu historku, kterou mi poslal jeden můj sledující na LinkedInu a poprosil mě, jestli bych to mohla přečíst, ale anonymně, protože by se v tom mohl někdo poznat a on by nerad jako někoho dostal do trapné situace. Takže máme tady anonym. Máme tady anonym. Ale já mu děkuju teda našemu posluchačovi. Já ještě uvidím, jestli mu poděkuju. Jestli to bude dobrý nebo ne. Je to dobrý. Tak uvidíme. Tak, a ten mi napsal. Pro mě nejhlubším zážitkem byl pohovor u americké firmy na Slovensku. Jo, už to začíná. Americká firma na Slovensku. Orientujte se, jo. Aha. Ono to totiž trošku začíná jako vtip, takový ten klasický, sejde se Američan, Číňan, Vietnamec, jo, a letějí někam třeba. A Rus, ano. Ten tam většinou figuruje, no. Takže znovu. Pohovor u americké firmy na Slovensku. Trvalo to asi 7 hodin. Ten pohovor. 7 hodin. Ta cesta na to Slovensko. Opakuji. 7 hodin. Ne. Pohovor? Ano. A poslední, celý to přijímací, jako ten přijímací setkání, jo? Jo. A poslední hodinu jsem seděl na židli uprostřed místnosti, kde v každém koutě seděl jeden člověk. Tady začíná ten vtip, jo. Vietnamec, Američan a Slovák. Mluvili střídavě z různých rohů, někdy dokonce 2 na 1. 4 různými angličtinami. Jasně. Jo? No, nakonec jsem to vyhrál. Jsi jako přízvukem, angličtina jenom 1. No, jasně, tak jako s nimi přízvuky, tak ježišmarja, to posluchačům dojde, ne? Nás poslouchají inteligentní lidi. To každopádně ano, pardon. No, nakonec jsem to vyhrál a asi po roce jsem se od toho amerického ředitele dozvěděl, že to byl cílený test na stress resistance, že? Aha. Jen to světlo do očí chybělo. Byl to fakt humus. Po tomhle už každý další pohovor vypadal jako přátelské popovídání. Nejlepší na tom bylo, že jsem tam došel k závěru, že tam vlastně dělat nechci. Ku podivu. To je ale překvapení. Bylo to opravdu mimořádně nepříjemné. Vlastně kliká, že jsem měl trochu vojenskou přípravu. Umím si představit, že pro normálního člověka by to bylo velmi za hranou. Tak jsem u závěrečného povídání vyslovil mzdový požadavek, který byl podle mě v té době naprosto nepřijatelný. No a pozitivní reakci a formální nabídku jsem měl v e-mailu dřív, než jsem ze Slovenska dojel domů. Tak jsem to vzal. A dobře udělal. Nakonec to byli fajn lidé, s tím americkým ředitelem jsem dodnes v kontaktu, už je v důchodu, v osobním kontaktu. Mám u něj doma doživotní nabídku ubytování při cestě a to neřeknu kam. No, prostě do zahraničí. A nastartoval jsem tím celou svou kariéru. Takže vidíte, i když vás čeká takovýhle peklo a vy ho zažijete a přežijete, tak pak se z toho může vyklubat super job. A nebo taky ne, no. To si musíte rozmyslet. Právě, a nebo taky ne. A nebo ten pohovor je z toho vlastně to nejlepší, co vás v té firmě čeká. A nebo taky tak, no. No, takže tak. Okay. Co ty tam máš dál? Já nevím, jestli mám teda házet jako tak nějakou ještě slušnou, jo? No jasně, ty prostý necháme až nakonec. Ještě, tak já zkusím, tady mám jako krátkou, pak můžeš pokračovat, já si pak najdu nějakou delší. Dobře. IQ test ano či ne, když si testujete kandidáty, jo, nebo když jste na pohovoru, dostanete nějaký testy, že jo, tak tady třeba jeden příklad nepříliš dobře vedeného výběrového řízení, je to asi 15 let zpátky, jo, teda podotýkám to, asi ty IQ testy byly častější, nevím. Tak máme tady Janu, která absolvovala na pohovoru právě IQ test. Jo. Každá další otázka v tom testu byla těžší než ta předchozí, prostě se to stupňovalo, a tak použila pravidlo z autoškoly. Nejdelší odpověď je ta správná.
A když nevíš, dej za B. Očividně to zafungovalo. Vyšlo jí IQ 158. To už je na menzu, ne? Což pan ředitel jako nerozdejchal a odmítl ji na pozici přijmout, protože do administrativy a na administrativní pozici přece nemůže mít někoho, kdo má vyšší IQ než on. Tak pozor, mám podobnou historku. Tu mám od Báry Tůmový, která dělá... Zdravíme Báru. Zdravíme Barunku, která dělá employer branding, pardon. Co dělá? Co dělá? Dělá employer branding Ano. v DM drogerii. Tak ta píše, mě jeden ředitel jedné firmy nevzal jako asistentku se slovy, já vás vzít nemůžu, vy mluvíte německy líp než já. Jo, takže být moc dobrý se taky nevyplácí. Jo, zvlášť, když lepší než ten ředitel. No. IQ 158 to už jako je podle mě mazec, no. To nemá většina ředitelů, asi si myslím. A nevadí. Tak, co tam máš dál? Jo, Tak. počkej, já tady mám něco. To se vám zasekne mozek, jo, protože mě se zasek a jestli vám Jo, ne, tak, jo, tak to jo. budu teda koukat. To mi poslala Viktorie Kněžková, já to dneska neřeknu dobře, TechRuiter a HR Generalist na volné noze. TechRuiter? TechRuiter, ano, tady to má napsané, já jsem si to skopírovala. Okay. Prostě dělá technického rekrutera a HR Generalist, kdybyste tomu někdo nerozuměl. Tak, můj oblíbený zážitek, který mě na chvíli naprosto zasekl, i když to nebylo nic hrozného, byla věta. A víte, že chodím s bývalou přítelkyní vašeho bývalého přítele. Já když jsem si to přečetla, tak se mi fakt ten mozek na chvilku zastavil. A začala jsem přemýšlet, jak tam ty vazby vlastně jsou. Jo, to je, když začneš Řekni to ještě jednou a pak dáme minutu, no to stačí, máme chytrý posluchače, 20 vteřin si to zpracujou. Řekni to ještě jednou. Dobře. A víte, že chodím s bývalou přítelkyní vašeho bývalého přítele? Jo, takhle, mě nebude stačit těch 20 vteřin, jo, takže když si to pauzněte, informace k nezaplacení prostě, jo. Dejte si kolik času, kolik potřebujete, abyste to schroustali, anebo to nechte bejt, ono asi se taky nic nestane. Já mám tady, můžeš si vybrat, mám tady jeden takovej smradlavej, anebo zubní. No, to je jedno lepší než druhý. Tak dej zubní. Tak dám zubní. Mám to nazvaný jako ten zpropadený salát. Jo? A píše to Kateřina, z 32 let specialistka na B2B komunikaci. A je mnoho věcí, které mohou během pohodu kompletně podrýt vaši důstojnost. Třeba když náboráře poprskáte, nebo když důležitě mluvíte o svém životě a celou dobu máte nudli u nosu. Pokud se vám to stane, nic se neděje, život jde dál. Jak to vím? Teda jak to ví Kateřina? Protože jednou absolvovala celý pohovor s kouskem zářivě zeleného salátu mezi zuby. Sice ji nevzali, ale popravdě řečeno, až tak jí to nevadilo, protože narovno podle toho, co viděla, tak by v té firmě stejně nebyla moc velká zábava. A krom toho, když jí nedokázali upozornit ani na malý kousek jako salátu v zubech, tak jak by se mohla spolehnout, že dostane upřímnou zpětnou vazbu, že jo? Ale jako zábava, oni se třeba bavili. Mimochodem, my dneska nahráváme na video. Ano. Měla něco v zubech? Ne. A ty taky ne. Já tam mám díru, mě to všechno vypadává. Ale nemám, ne. Dobře, tak ten smradlavý si nech nakonec. Nakonec? No, chceš ho říct rovnou? Jako... Tak ho dej. Tak dobře. Mám to nazvaný jako smrad, že by jeden pad a hnědej flek. Já nevím, jestli to chci slyšet. Fakt to nechceš nechat nakonec. Nech to nakonec. Ale a není to tak nechutný. Není to nechutný. Tak dobře. Nebudeme blinkat. Zatím. Ne. Tak, Pavel, je to příběh Pavla. Který se hlásil na pozici technologa. A jak říká, nikdy se mi nic trapnějšího nestalo. Na pohovor jsem byl dobře připraven, byl jsem trochu nervózní, ale nechybělo mi zdravé sebevědomí. Byl jsem si jist, že mám velkou šanci. Elegantně nahozen jsem vstoupil po vyzvání do místnosti, kde mě čekal ředitel firmy a paní personalistka. Taky hrozný slovo. I hned po usazení jsem ale zacítil nepříjemný zápach. Po usazení? Ano, opravdu nepříjemný zápach. Jakože dosedneš a začneš to cítit. Okay. Ano, opravdu nepříjemný zápach s vykřičníkem. Opravdu to bylo nepříjemné. A nebyl jsem sám. Znejistění byli i ředitel a personalistka. Asi to cítili taky. Vedli jsme pohovor, kdy se ale ani jeden z nás nesnažil dát najevo, že v místnosti opravdu něco smrdí. Smrdí, toto smrdí, že? Pak se to stalo. Změnil jsem pod stolem polohu nohy
a na koberci uviděl hnědej flek. Okay. A bylo to jasný. Psí prostě exkrement, já mám se exkrement, ale prostě byl psí bobek, no, na mé botě. On si ho vyšláp někde teda a přines. No, nohu jsem nenápadně ohnul, do toho zároveň odpovídal na otázku, proč zrovna naše firma, jako jo. Bylo to opravdu čerstvé, fresh poop, jak se říká. Musel jsem do toho šlápnout těsně před vstupem do budovy a přes nervozitu jsem si toho nevšimnul. Pohovor byl velmi stručný, proč asi? Taky jsem se těšil, až už odejdu. Totálně mě to znejistilo, už ani nevím, jak a na co jsem odpovídal. Zůstal po mně jenom hnědej flek pod stolem. Místo jsem nedostal a popravdě jsem za to rád. No, tak to je blbý, no. A s tím neuděláte vůbec nic, maximálně opravdu o tom začít mluvit. Ale i přesně, jako, já bych řekla, taky to cítíte, já se hrozně omlouvám, ale já jsem jako opravdu šlápnul. Tak to budu mít dneska štěstí. To mě rovnou vezmete, dneska budeme mít štěstí všichni, ale nemusíme to dýchat, půjdeme za sračky, ať zasmradím i tu. Já sundám boty a... Já bych to normálně sundala, popisala bych igelitku, no a tak potom třeba ti smrdí nohy, víš jak. Přes botu? No kdyby jsi jako sundal tu botu, dal jí do igelitu. Aby to nebylo ještě horší. Jakože smrdilo nám hovno, teď nám tady smrdí co? Hele, tak já myslím, že stačí, jo. Já teď tady mám historku, která je více intelektuální a méně smradlavá. Teda vůbec není smradlavá. Dobře. Tu mi poslal Daniel Zabek, který je CEO Zabek. Daniel Zabek, anebo je Žabek. A na LinkedInu nemá diakritiku. Takže Danieli, omlouvám se, jestli ti říkám špatně, Zabek je Žabek. Dobře. Prostě Daniel Zabek je to CEO v tiskárně Printo. Naposledy jsem byl na pracovním pohovoru před 25 roky. Evidentně tam dělá dlouho. Good for you. A dodnes nezapomenu, jak jsme vyjednávali o mojí mzdě. Mně se tam něco nelíbilo a majitel firmy citoval Zimmermana. Slovy. Já to tady klidně opravím, jestli chcete. A ze mě vypadlo kategorické, opravte to, z téže Zimmermanovy hry. A vidíte, jsem ve firmě dosud. Takže to bylo pro intelektuály, kteří znají a milují Zimmermana. Nemáte zač. Tak my Češi máme rádi Zimmermana, takže určitě všichni se v tom našli. Já tady mám taky historku, kterou mi poslal Ivo Guliš, ano, rekruter, který je aktuálně v BetSisu. Doufám, že to říkám správně, abych pak nedostala pojeb. Já myslím, že dostaneme spoustu pojebu, jakože jsme říkali ty jména blbě, nebo blbě názvy firem. Dostaneme bídu za to, no tak dostaneme bídu, no. Takže píše, asi největší bizár zažila, mu chybí písmeno, zažila kolegyně na takzvaném trial dni. Jo, kdo neví, co je trial den, tak prostě přijdete do firmy, vyzkoušíte si ve firmě pracovat, jít na oběd a strávit tam nějaký čas. A kdy kandidát po 3 hodinách přišel s tím, že omlouvám se, ale žena začala rodit. A byl pryč. Kandidát potom trial day dokončil o 2 týdny, bohužel jsme ho ale nepřijali, ale to byl jiný příběh. Proč jsem se ho nezeptala, jaký to byl příběh? To nevím, proč jsi se ho nezeptala. Nevadí. A hlavně, proč ho nepřijali. No. Chudák běžel, miminko narozený a tomu měli dát ještě jako tu rodičovskou dovolenou rovnou, teda tu otcovskou. Nevím. No, nevadí. A další bizár, který zažil už Ivo, tak byl u pohovoru po telefonu na pozici finanční kontroler. Paní ťukala do PC, vůbec Iva nevnímala a když jsem se jí zeptal, proč chce dělat tuto práci, tak řekla, teď jsem kvůli vám, že mluvíte, špatně zadala mzdy a neodejdou dneska. A zavěsila. Ne. Jo, je to tady černý na bílým. To ne. No tak, hele, a byl tam správně. Nesednul si místo na pohovor, nesednul si do účtárny. Ne, no dobře. No tak, dobře, že tam nenastoupil, že? Nebo nastoupil Ale tam? ne, to on pohovoroval. Víš? Jo, takhle! Ano. Jo, takhle, pardon. To byla Kandidátka na finančního kontrolera. Pardon, já jsem si to úplně A přemotala. u pohovoru prostě pracovala. Já jsem si říkala, proč on šel na pohovor Ne. na kontrolera, Ano, pak že je rekruter. No, Takhle, tak já myslím, že to všichni jako pochopili. Až na mě, no, tak to se omlouvám. Stává se. Hele, já tady mám pár příběhů ještě, který mi napsala Andrea Novotná, HR manažer v Novira SE. Ano. Tady už jsme měli od ní jednu historku o té mamince. A já tady mám takový krátký úryvky, co se jí stalo.
Přišel na pohovor se 2 nákupníma taškama a s přítelkyní. Přítelkyně prý žárlí a chce vědět, s kým mám domluvenou schůzku. Dobrý, co? No, to není moc dobrý, no. No, tak jako dobře. Dobře. Kandidátka došla na pohovor s pejskem Mopsíkem. Když jsme firma Dogs Friendly, tak je to v pohodě. Že? Ano. Což vlastně jako je v pohodě. Za mě to je v pohodě, protože pokud jsou Dogs Friendly, takže si přijde kandidát a rovnou si to vyzkouší, že tam může jít s tím psem, on si je taky trošku testuje, že jo. Za mě by to nebylo jako... Na pohovor. No, A proč ne, no. když jsou Dogs Friendly. No dobrý, ale do té, víš, tak většinou, když jsou dogs friendly, tak třeba do zasedačky ten pes úplně nepatří. Jako mohla se zeptat předem. Víš? To mohla jako, no. Jakože v té zasedačce Ale tak opravdu jako... mopsíka si dáš na klín, ten ti tam nic neudělá. Nebo do tašky, vej. Nebo do kabelky. No, do takového toho baťohu s tou koulí takhle průhlednou. Ne? To mají kočky. To dáš mají kočku do To baťohu. si pleteš zvířata, no. Já vím, a mají tam takový vypadá jak malý raketě. No, tak No. to by se tam ten mopsík vešel. Možná Nevadí, jo. popojedem. Dobře. Tak. Pokračuj. Kandidát telefonoval u příchodu na pohovor s jinou firmou. Měl zrovna press screening calls na obdobnou pozici. To je jako... Protože velice přicházíš zajímavý, na pohovor, jo, jako nazdar, jsem tady a rovnou jako máš press screening, jako... Hele, neměl čas, musel to tam sekat, že jo? Jo, není čas, ztrácet čas, jak se říká. Tak tady mám další. Kandidátka na začátku zmínila, že čeká důležitý hovor a musí nechat telefon na hlasitém vyzvánění. Krátce po zahájení pohovoru volal její naštvaný přítel, se kterým vedla diskuzi o jejich vztahu. Jo? Po 10 minutách se zvedla a odešla, že jde za přítelem a na změnu práce teď nemá náladu. Stane se, no. Tak jako, že jo, přítel volá, musí jít, no, musí běžet. Musí. No. A potom tady mám ještě jednu omluvu od kandidátky, která zavolala, že nemůže přijít na pohovor, protože má menstruaci a přijde za týden. Já tomu rozumím, ono to bolí. Ono to bolí, no. A jsi protivná? Chceš být protivná na pohovoru? To je pravda, bolí to, jsi protivná a navíc ona byla upřímná. Víš, mohla si říct, mám strašnou rýmu, mám kašel, něco, ale ona fakt Ale řekla já mám menzes ona řekla a nepřijdu. pravdu. No dobrý. A to je vlastně dobře. No to ale není pořád dobře. Pořád se tvrdí, jak se o tom málo mluví. Jo, že my ženy o tom málo mluvíme, že prostě s tou menstruací jsou spojený určitý věci, které tě omezují v práci a tak dále. A že je to vlastně pořád tabu téma, který by se mělo jako rozvíjet a mělo by být v povědomí. No tak, ona se toho drží. No jo, jenomže ty, když budeš jí pohovorovat a ona ti řekne, že když má menstruaci, tak jako přijde za týden, to znamená, že ona až nastoupí, tak týden nebude v práci z měsíce? No, může to tak být? No ale na to ještě nejsme tady zařízený, že bychom měli menstruační volno, když máme menstruaci. Vidíš, a to je špatně. To by měly být si, kde je na to. Jak to budeš kontrolovat? Budeš jim koukat do kalhotek? No, trošku jako vytáhnou. Mám kolik? Tady plasnu na stůl. Potvrzení od gynekologa? No, jakože... OK, No dobře. nic, No nic, pokračuj. to asi je téma jako na jiný To měl díl. nechat nakonec. A máš tam i historky od Evy Vackový? Od Evy Vackový? Ano. Evu Vackovou. Ty jsi říkala, jestli jsi to všechno... Evu Vackovou ne, Evu Jackovou tady mám. No to je ona, no. Tak od Evo, já se omlouvám, ale mám to tady napsaný dobře, akorát jsem to blbě přečetla. Tak klidně to přečti. Jo, ne, ty to přečti. Dobře. Ty už se bojíš, že řekneš špatně jméno, víš? Přesně, já už to nechci říkat. Takže Evička Jacková, HR business partnerka ve VIKRE, doufám, že to čtu zase správně. Jednou mi přišel na pohovor kandidát s lampičkou v podpaží a vysvětlením, že vedle naší kanceláře asi někdo vyklízí a on ji tam viděl a prostě nemohl nechat. No tak co by ne? Člověk schánčlivej, víš, No, jakože... tak lampička se hodí, jestli funguje. Přesně. Pak jdem další od Evičky, tady máme, že další kandidát zajímavý pro ní byl .NET developer s fakt hezkým CVčkem, takový to vyvoněný CVčko, jak si řekne, to bude fit, jo. A když ho požádala, aby řekl víc o svých zkušenostech, tak řekl, že má zkušenosti jak s forehandem, tak s backhandem. Asi tenista, ale .NET fakt neuměl. Já bych ho ještě poprosila, aby na to tam předved, víš, rovnou, jakože, prosím vás, a jak děláte ten forehand? Forehand nebo backhand? A backhand. No, prosím vás, ukažte mi to. A to mi připomíná takový to, když kandidáti předvádějí něco na pohovoru. Tady jsme měli historku. Malý moment, já ji zkusím najít. Haha. Dejme.
A co hledáš? Jo, tady. Historka se nazývá Než jsem se nadála, už jsem předváděla sestavu ze synchronizovaného plavání. Jo, to tam je, no. Taky přečti. Já ji mám přečíst? Jasně. No počkej, tady. Jo, abych to pak to... Jo, už to mám. Takže, a má krásný jméno. Cordula. Cordula, asistentka na oddělení komunikace 19 let. Takže, dělala jsem pohovor na praxi v jedné PR agentuře. A asi po půl hodině se mě paní, co pohovor vedla, takže personalistka, že, zeptala na to, jaké mám zájmy. Děláte nějaký sport? Bingo, zavětřila jsem příležitost konečně zužitkovat ta léta strávená na kroužku synchronizovaného plavání. Jenže ona se mě z ničeho nic zeptala, jestli bych jí nemohla ukázat kousek nějaké sestavy. Jakože, cože? Bez vody? Pravda, už předtím měla několik vážně originálních otázek, které mě taky zajímaly, ale tohle mi přišlo vyloženě divné. Sebrala jsem všechnu odvahu a šla jsem na to. Lehla jsem si na zem v zasedací místnosti a už jsem máchala nohama a rukama. Teď si představ, že jdeš kolem té zasedačky, ne? A víš tam prostě... Tam člověk na zemi a máchá rukama. No. Byla to ta nejdelší minuta mého života. Nedělám si legraci. Byla to naprosto absurdní situace. Kdyby mě někdo viděl, myslel by si, že mám právě nějaký záchvat. No to jsem myslela, že jo? No. Říkala jsem si, co to pro boha děláš? Za to náborářka, zase strašný slovo, byla naprosto spokojená, jak jsem se do toho odvážně pustila. Ale ani to jí nezabránilo v tom, aby se mi pak už nikdy neozvala, ona ji ještě vygoustuje. Ty vole, ona ji nechává ale po zemi. Přesně, ne. No co, dnes na to zpětně vzpomínám a přemýšlím, jestli to byla důmyslná zkouška, jak zjistit, jestli jsem ochotná udělat cokoliv, nebo jestli to udělala na schvál, jen pro svoje vlastní zvrácené potěšení. Nebo tak, no. No upřímně, některé náborářky můžou být jako potvory. Mrchy, viď? No, bitches prostě. Aha. No, a některý jako vychutnávají si ty kandidáty, že jo, některý, no. Tak, no, tak ještě, že třeba nedělala jako skok vysoký nebo daleký, viď? Ale teda chválím Cordulu, dala do toho úplně všechno, ale ten ghosting si nezasloužila. No, to ne. To jako fuj. To jako rozhodně ne. To jako fuj. No. Dobře, já se dostávám k historkám od mojí kolegyňky Renči Zelenkové. Jo, tak tam psala taky hodně, vy. HR konzultantka v Principal Engineering. Děkuju, Renatko, že jsi se s námi podělila. A to jsou takový jako rychlý spíš úryvky, jo? Kdy na pohovoru Renatka pronesla, vy jste mi nějaký povědomí. Vy jste studoval stejnou školu jako já. No. Jaká třída? Nakonec vyšlo najevo, že jsme rok chodili do té samé třídy. Což je vlastně ještě dobrá varianta, protože možná si jako úplně spolužáky nepamatujete, že jo? Ale vemte si, že by vám přišel na pohovor třeba někdo, s kým jste chodili nebo spali. Já tady mám takovouhle historku za chvilku. Ano, já mám tady... Máš? No, tak ji sem rovnou hoď, to prostřídáme. Dobře. Moment, teď úplně mi to vypadlo. Musím to tam... Takže to se historka, to nech nakonec. Už to mám. No tak mám jí dát nebo ne? Ne, necháme si to na závěr. Dobře, tak mám dát další nebo ne? Já jich tady ještě mám pár od Renči. Dobře, tak pojď. Tak, pak tady mám. Kandidát měl v CVčku jako dovednost, že umí zasunout USB flash, jako ten disk, do počítače pokaždé na první pokus. A stojí přitom na hlavě aspoň, ne? Ne. Aby to byl nějaký skill teda. Počkej, já ti to někdy vyzkouším, já ti dám flašku a zkusí na poprvé hned dát. Jako, ty se nikdy nespleteš, že to otočíš. Napade, já nevím. No pade, ale přesně, jako nikdy, ale on na první pokus vždycky. Nikdy jsem nemyslela, že to je jako speciální skill, který bych si udělala do CVčka. No třeba. Prostě, když umí zasunout, tak si napíše do CVčka. Takhle, když to zasuneš obráceně, tak je to blbý. Co si budeme povídat? No ono to zasunout obráceně nejde. Víš právě. No to ani tak. Já mluvím o té flashce. Vždyť já taky. No. Dobře. Dobře, tak popojedeme. Když dělala Renča v Alkronu v hotelu, tak měli firemní byt pro mimopražské zaměstnance. A v inzerátu nabízeli práci pokojské i s ubytováním, jako v tom bytě. Aha. Jednoho dne se objevila v kanceláři u ní paní s kufrem, že tu práci bere a že ji jako ubytujeme v tom Alkronu. Jakože, tak jsem tady, který mám pokoj. Výborně. Začínám, jo? Výborně. No a to, že jí uchazečky a
to, že uchazečky o práci servírky a barmanky posílali běžně fotky v plavkách, to už je jenom taková třešinka na dortu. To jsme taky slyšeli, No. To je pravda, no. No, já tady mám, není to ještě sexy, šťavnatý, Okay. ale už se tam pomalu můžeme jako propracovávat, ne? Tak já udělám jenom takový jako, jak se tomu říká, no, tak, navnadit. Dobře. Jmenuje se to Nevhodná chvíle na flirt. Dobře. A je to od Cecílie, 31 let, content manažerka. Žádala jsem o práci vedoucí komunikace v jedné velké společnosti. Ukázalo se k mému naprostému údivu, že pan náborář, pořád hrozný slovo, je neskutečný kus. Jo? Naštěstí jsem se během rozhovoru dokázala jakž tak soustředit. Já jsem někdy jako ráda, že nám ženským nic nestojí, protože když někdy vidíš jako... Někdy zůstává rozum stát. Někdy ano, přesně tak. A už nám tady zase pípá, někdo něco krade, no. ale zvláštně, že tady nikdo není. Takže to musel být nějaký rychlej duch. Se jim to tady jako... Ano, dobrý, už nám to opravili. Tak, to jsem ale ještě nevěděla, že na konci pohovoru zcela převezme velení moje podvědomí. Podala jsem mu ruku a chtěla jsem mu poděkovat, ale vypadlo ze mě. Díky, skvěle jsem se bavila, někdy si to zopakujem. Ano. Vyděšená vlastními slovy jsem začala nekontrolovaně se smát a trvalo to asi 5 minut, než jsem se uklidnila. Celou dobu na mě zaraženě zíral, když jsem pak nakonec od té společnosti dostala nabídku práce, dost jsem se tomu divila. Já tady mám něco podobného. Tak možná pan náborář, jako, víš si, o tom, víš, připravoval políčko. Já tady mám podobnou historku od Pavlíny Pobořilové. Zdravím, Pavlíno. Která dělá Employer Brand a Happiness Manager ve společnosti Heidig. A píše, já jsem při podpisu smlouvy řekla jednomu fešákovi, jo, sledujete fešák, jo, místo prosím tady podpis, tak řekla tady prosím dítě. A ne, není to můj manžel, ano, byla jsem vdaná, a ne, nebyla jsem ani těhotná, ani jsem neměla hříšné myšlenky. Co jsou myšlenkový pochody tohle? Mě by opravdu zajímalo, jaký myšlenkový pochody v té hlavě jeli, až jí to dostalo do pusy tohle. No, že jo? Ale dítě tady, to muselo být fakt jako rychlý, to přeskočila svatbu, všechno. Ale podle mě tam prostě proběhla nějaká neskutečná chemie, víš, jako tělesná, a ty pudy a ty geny to prostě nasadili do té hlavy, že a pak to vypustili z pusy. Ne, tam se podle mě zapojil ten plazí mozek. Víš, že se zapoje plazí mozek, když jsi jako v nějaký extrémní situaci a teď buď prostě utíkáš, anebo zaútočíš. No tak ona útočila, že? Jakože, dítě, tady, hned. Dobře. Pavlíno, děkujeme, děláme si z toho legraci, ale chápeme, že to asi nebylo úplně vtipný v tu chvíli. Teď to vtipný je, takže my se tomu můžeme a všichni se tomu můžeme smát, takže dobrý. Tak, co tam máš dál, protože já už bych jako pomalu sklouzávala Dobře, tak já tady dám šťavnatějších vod. Dobře, než sklouzneme do šťavnatějších vod, tak já tady mám krásných pár historek od Hajvan Tomko, která je manažerkou a dělá rekrutment hlavně v USA a i v České republice pro Good Data. A od ní mám opravdu pikantní historky, takže já vám tady dám jako ochutnávku jednu a zbytek si necháme potom na konec dílu. No už nás nenapínej a pojď do nás. Dobře, tak já teď nevím, kterou mám vzít jako tu ochutnávku. Mám tě nějakou vybrat? Dobře, ne, začne. Ono, totiž od Hajvan to bude takové vietnamské okénko, jo? No, má večerku? Taky se k tomu dostaneme. Okay. Takže Hajvan, jenom pro vysvětlení, Hajvan Tomko, což už vám napovídá to jméno, je Vietnamka, žijící u nás, mluvící jako perfektně v češtině, rozumí hlavně českému humoru, což je na ní hrozně znát. A hrozně ráda si s ní potkám jako osobně. Hajvan, jo, kdybyste mě někde viděla, půjdeme na drink. Hned si mě odchyť, chci se s tebou seznámit. Tak a jedna z historek je, že nabírá lidi z Vietnamu taky. A kandidát ve Vietnamu mi řekl, že je zklamaný, protože měli jako online call, je zklamaný, že si myslel, že Mrs. Tomko bude blondětá modrooká paní z Evropy a že má vedle sebe syna, aby mu ukázal Evropanku.
Na výzvu, zda by si mohl tedy zapnout kameru na pohovor, tak řekl, ať počkám, že se musí oblíknout. OK. To by možná bylo dobrý se oblíknout Takže na pohovor. No, ale jako vtipný, tak jako chudák zklamanej, rozumíš? Jo, No, ano, zklamaný. No, anebo jí kandidát jednou do telefonu řekl, vy jste Vietnamka, to je hezký, já tady pod barákem mám večerku, to jsou asi vaši příbuzní, ne? Určitě, to je propojená síť a každý Vietnamec se zná s každým. Prostě Každopádně. No a ještě teda jako nakonec, ještě do vietnamského okénka, jiný kandidát mi zase řekl, že klidně můžeme mluvit anglicky, že ví, jak je pro Vietnamce těžké mluvit česky, že to vidí v televizi pořád. Ona mluví naprosto plynulou češtinu. Ale ne, tak byl uznalej, víš, jako že jí chtěl pomoct, tak to bylo takový hezký od něj vlastně. OK. Dobře, bylo to hezký. Dobře, přesuneme se do šťavnatější části. Dobře. A tímto ukončujeme naší audioverzi podcastu. A to jim fakt nedáme, ano, jo? uděláme, je to pokus. Okay. Takže vážení přátelé, kdo chcete slyšet zbytek dílu... A že bude opravdu šťavnatý. A že bude šťavnatý, a zase aby jsme je nenamotivovali moc, že to zase tak šťavnatý nebude, že třeba jste zvyklí na horší věci. A potom v případě, že ano, tak je škoda, že jste nám to neposlali. Tak tímto končíme naší audioverzi a zbytek dílu uvidíte, nebo celý díl naprosto nesestříhaný video epizodu. Prostě real in time, jako jo? Vůbec nesestříhaný a i s tím koncem šťavnatým, tak uvidíte na YouTube, kde vám tu video epizodu dáme a budete si ji moc vychutnat až do konce. Až do konce s tím šťavnatým závěrem. Takže tady končíme a šup na YouTube. Tak zas příště. Holky. Drzí. Tak čau. No a pro vás nikam pokračujeme dál. Přesně tak. Tak jdeme na to. Já začnu. No, už jsi začala, tak začni. Jo. Já začnu Radkem 27. Mám to nazvaní. Na profilu jsem měl obrázek pánského přirození. Na profilu. A teď se dozvíme, proč tam měl. Kdo by si dával jako obrázek pánského přirození. Jakože dick pic, jo? Jakože prostě, prostě dick. Vojta. Dobře, tak prostě prosím ne. tě. Tak pozor, jo. A pozvali mě na pohovor na místo uměleckého ředitele v reklamní agentuře. Nastal den D a všechno nejdřív probíhalo docela dobře. Počkej, moment. 27 let, pozice marketingový ředitel. No, proč ne? Dobře, jedeme dál. No, jedeme dál, prostě. Já jedu, akorát musím se najít, kam kde jsem skončila. Takže, všechno probíhalo dobře, jo, pohovor jako jede, všechno dobrý, dokud jsem se nerozhodl jim ukázat, ne Dicka, ale ukázat jim svou profesionální facebookovou stránku. Protože jsem si myslel, že je bude zajímat její design, teda ten design, co dělá on, a moje grafické výtvory. A měl to vytuněný. No, jako prostě tak, jako, aby viděli, v čem je fakt dobré já, že jako umí. Sotva se začala stránka načítat. Otočil jsem obrazovku na náboráře. Zas to slovo. Náboráře. Otočil jsem obrazovku na náboráře, který se okamžitě začal smát. To mě překvapilo, tak jsem se podíval, co se tam zobrazilo a zjistil jsem, že někdo vyměnil mou profilovou fotku za smějícího se obrázek pánského přirození. Takže to byl jako obrázek, jako animovaný, nebylo to jako dick pic. Okamžitě mi došlo, co se stalo a kdo za to může. Určitě v tom měl prsty můj nejlepší kamarád. Ty jsou ty nejlepší kamarádi, prostě ne. The best for you, jako besties forever a for life, který zná moje heslo. No tak ale nedávám heslo kámošům, ne, víš co. Snažil jsem se to vyžehlit a rychle jsem vysvětloval, že to mi jeden kamarád udělal naschvál a naštěstí byli chápaví. Nakonec mi tu práci nabídli. Představte si to. Takže to... Hele, a ty bys ho přijala? Kdyby mi to takhle vysvětlil a znělo by to uvěřitelně, tak bych ho přijala. Jo. A víš, že já možná ne. Ty ne. Přijmeš na místo ředitele No tak pokud by si to vyměnil. Ne, poslouchej mě.
přijmeš, dobře, jasně, si to vymění, jako dobře, já mu i věřím tu historku s tím kamarádem, No. jo, ale přijmeš na místo ředitele, který je opravdu zodpovědná už jako velmi pozice, někoho, Kdo dává hesla, dodá vej. heslo svýmu a to kamarádovi, máš pravdu, no. jako od sociální sítě. Já bych ho ne to. To se jako, Sorry. Ale oni ho přijali. to je přesně člověk, který si dá jako heslo do počítače 1, 2, 3. 4, 5, 6. Dobře, hele, Takže já tady mám historku. A já jsem si myslela, že bude jako sprostá a ona není. je to od Eriky Kočárkový. Ty jsi to nečetla? Četla, ale já jsem viděla banán a je to nějak jako přišlo, že tam Ten bude by měl něco, být lilek, že kdyby tam to bylo. bude něco spicy. No, Takže bude spicy banán. bude non-spicy banán. Tak to ani nečti, ne? Ne, počkej, teď už, hele, jsem řekla Erika Kočárková, HR manažer ve FIGE Czech Republic. Ty dostaneš být za to čtení. A píše, co kandidáti, to je v pohodě, ale mě si jednou jeden manažer na pohovoru vzal banán a začal ho jíst. Ve mně by se krve nedořezal a chudák kandidát taky koukal. Jo, takže prostě týpek na pohovoru rozbalí banán a začne ho tam jíst. No. A já jsem si, že to bude sprostý, tak pardon, no, tak se aspoň vychladnete trošku, než začneme s něčím horším. Tak jo, tak já ještě přihodím něco, co jsme taky jako měli dát do té audioverze. Nestihl jsem včas vypětnout žvíkačku, zazmatkařil jsem a přilepil jsem si ji na dlaň. A ano, Já to vidím. na tu samou ruku, kterou jsem pak podal šéfovi budoucímu. Je víc než jisté, že potenciální šéf z toho nebyl vůbec nadšený. Tak přilepíš prostě a neodlepíš, ne? Víš prostě. Tak jako Jak to takhle taháš, ne? Ty musí být ještě změklou, ne? To je takový Jo. No. No takhle, práci nezískal. Tak, jako chápu. Hele, ale já tady mám jednu historku a ta je teda moje. Ta je moje, vážení přátelé. Já jsem kdysi dávno... A je šťavnatá. No, je taková prostě fakt jako... Stydím se za to doteď. No. Tak to pojď do nás. Když jsem dělala kdysi v mojí první práci v personální agentuře Axial, zdravím všechny, pokud se koukáte. A tam já jsem dělala v oddělení, kde se navolávali brigádníci. Jo, že ano. Prostě zavolá ti DHL-ko, potřebuji tolik lidí, prostě na výkladku. A tady to jsme obvolávali pro nějakou firmu, to už se nepamatuju, kde potřebovali administrativní výpomoc. Mm-hmm. Takže jsme obvolávali ty kandidáty a nabízeli jsme jim tu brigádu administrativní, kde šlo o vkládání dat jako do softwaru, jo, do nějakého programu. No a já jsem někomu říkala o vkládání dat do počítače, někomu jsem říkala vkládání dat, jsem si to zkracovala do PC, že jo. No a jednou jsem volala jednomu pánovi, nebo klukovi, já už si to teď nepamatuju. Už vím, co přijde. A jak máte ty dvě slova v hlavě, no tak mi se tam spojilo. Jako počítač a PC? Ano, takže jsem mu nabídla vkládání dat do PC. Na druhé straně telefonu. Ne do jedný, ale do PC. Na druhé straně telefonu bylo naprosto hrobový ticho. On si to rozmýšlel. Načež se pán jako osmělil a říká, to zní zajímavě, povíte mi víc. Já mezi tím mrtvá. Pozor, ale já jsem seděla v té kanceláři s dalšíma 3 kolegyněma, který jako instantně spadli pod stůl, tam se řezali smíchy, prostě brečeli, nemohli vylízt. Ne. A já jsem musela dotáhnout ten pohovor s tím, nebo ten rozhovor s tím kandidátem a řekla jsem mu, omlouvám se za přeřek. A on, ne, to je v pohodě, jenom mě to zaujalo, to by mohla být zajímavá brigáda. Já bych to tam navkládal. No, kandidát to přijal brigádu. Jako, ale pak byl překvapený, že tam... Tak pak že přišel tam bylo a jenom říkal, že to byla celkem nuda. Tak ty nastavíš takovýhle očekávání a on tam pak datluje. No, tak, a to jsi mi nikdy neřekla, vidíš? Známe se tak dlouho se já známe. mám pocit, že už jsem to říkala všem, tak tebe se mi nechala. Ne, já jsem ještě ne. Tak teď už to vědí já jsem poctěná. A je dobrý, že to neříkáš třeba někam do podcastu, že jo? No ježiš, to nebo bych takhle nemohla. na kameru. To by bylo trapný. Okay. Já tady mám zkušenost jednoho kandidáta, která dokládá, že není dobré absolvovat pohovor v pondělí, protože v neděli skončil v posteli se ženou, s níž něco popil na baru, že jo? Ano. Byl to klasický jednu noc, jo? Okay. Ale on jako se nezajímal, čím se ta žena živí. On prostě jenom chtěl jako a domů, že jo? To tak bejvá. Nemůže být zas tak sprostá. OK. Aby nám to ten YouTube povolil, no, tak to vypípáme, to je dobrý.
Tak to stříhat nebudu. Já to stříhat taky nebudu, tak nás asi vypnou, no. A on se bohužel to, co dělá, dozvěděl právě v pondělí na pohovoru. OK, Ona takže... ho pohovorovala. Jo, takhle! Já jsem myslela, že zjistil, že to byla jako Ne, on nějaká přišel na pohovor. prostitutka On přišel na pohovor. a že bude muset jít na testy. Ne, on přišel na pohovor a ona ho tam uvítala, že si jdou dát pohovor. Ne. Aha. Ne. Aha. Jakože, OK, takže jako večer od ní odešel, jako baby, jako už se nikdy neuvidíme, No jasně, protože prostě. jako a ráno tam jako nastoupila. Tak doufám, že byl dobrý teda. To Protože už jsem se nedozvěděla. Jestli nebyl dobrý, tak si myslím, že na něj měla jako asi, víš, ostřejší měřítko. No takhle, jestli byl dobrý, tak to je dobrý. Ale jestli byl, tak představ si, že musí s ním ten pohovor tam usedět. Jako, jo. No hele, ale představ si, že on ti večer řekne, ale já jsem v posteli dobrý. Jako, no. A pak zjistíš, že jako to zas tak dobrý nebylo. A potom přijde na pohovor a řekne, no v tomhle tom já jsem vynikající. Takže si říkneš, ne. Nope. Okay. Lhář. Nope. Namyšlenej egoista. No, dobře, no, tak třeba mu dala zpětnou vazbu pořádnou. No, to asi, asi jo. Já tady mám, vracíme se k Hajvan Tomko, Ano. kdy píše, kandidátovi jsem vysvětlovala, že máme engineering tým ve Vietnamu, tak zda je to za něj z pohledu spolupráce a času v pohodě. Načež mi řekl, tak to se teda nezlobte, ale s Vietnamcema fakt pracovat nebudu. Ti prodávají trávu a drogy. A řekl to rekruterce, která je Vietnamka. A je úplně hloupý ten pán. No, já nevím, jestli ten rozhovor byl po telefonu, nebo jestli byl jako online, a nebo jestli byl osobně. Jediný, co by ho... Ne, vlastně by ho to neumlouvalo vůbec nic, myslím, jo? že tam jako vůbec nic by ho nebude neomlouvalo, jako ale omlouvat. jestli tu Hajvan rovnou viděl a tohle to jí tam poslal, no tak jako OK, no, tak jako debil na debiltou. No, debil na debiltou. OK, to je skvělý. Viď? No. Já myslím, že tohle spojení si všichni zapamatujeme a budeme používat v běžné konverzaci a komunikaci. Co tam máš dál, protože mě už to asi došlo, já se budu muset něco vymyslet. Fakt jo, no tak hele, já to klidně ráda zakončím historkama z Hajvan, protože ty se mi hrozně líbí. Dobře. Takže já tady mám další. S kandidátem jsem si vyměnila pár e-mailů ohledně naplánovaných pohovorů. Tak si chtěl asi šplhnout a napsal vietnamsky jakože PS. Miluju pho, jakože vyslovu správně pho, jako tu polívku. Že? To nedopadne dobře a já vím, proč, poslouchejte a dál. ona píše, ono občas, když se použije Google Translate a blbě se vykopíruje diakritika, tak to znamená taky něco jiného. Takže v překladu mi napsal miluju děvky. Takže si udělal určitě jako plus. Jako, ten udělal dobrý dojem, myslím, že tam se to povedlo. Ano. No, to nevím, no. No, pak tady mám další. Zase vietnamské okénko prostě, jo. V Good Data máme na recepci kolegyni, která je taky vietnamského původu. A když kandidát přišel na osobní pohovor, tak si ji spletl se mnou. Když mu kolegyně říkala, že si nás popletl, tak jí řekl, jo, to se omlouvám, víte, že vy vypadáte všichni stejně. Au. To ale prostě taková ta česká mentalita, jako jo, prostě. Všichni Vietnamci jsou stejný. Všichni mají večerku a Všichni všichni se znají a večerku. jsou jedna velká rodina. Všichni jsou jedna velká rodina a všem tykáme, jo. No to je, ale to bych normálně fackovala ty lidi. To je jako. prostě, ale ne, dobrý, že se ti ten kandidát vlastně takhle odkope hned na začátku a už nemusíš nic řešit, že jo. Debil, pokračuj dál, tamhle máš východ. Ty. A zrovna v téhle firmě, kde prostě je opravdu multikulti tým, tak si myslím, že to nedá, že jo. To nedá. Ach jo. Stydět. Shame on the guy. No hele, a to je asi všechno. No. To já tady mám všechno, už tak už ono, bohužel hele, jako, ono ale já jako myslím, že možná Hajvan si ještě třeba něco vzpomene a budeme to mít v dalším díle. Ale můžeme, já bych udělala zase další výzvu, aby nám lidi posílali, protože oni těch historek, teda vy těch historek, milí posluchači a diváci, máte hodně. Ono bylo i málo času, mě i hodně lidí psalo, jo, napíšu ti spoustu historek, jenom jako teď nestíhám. Já říkám, prosím tě, ale nahráváme ve čtvrtek večer a tu výzvu jsme dali v pondělí, takže toho času moc nebylo, takže ono, když se nám něco sejde, tak to bude dobrý. Takže my se polepšíme, protože si myslím, že bychom měli víc zapojit jako komunitu. Protože ta skvělýma historkama jenom hemží se.
Učí se to hemží. Dobře. Takže Tak pokud nás slyšíte, vidíte, líbí se vám tohleto, tak nám to lajkněte, aspoň na tom YouTube, ať vidíme, že se vám to líbí. A že v tom třeba máme pokračovat, protože tohle je opravdu jako jeden z prvních pokusů, kdy to nahráváme na telefon, vidíte to, že tam nemáme jako videa z různých úhlů, prostě máme to jako low cost řešení. Na prasáka, no. Ale doufáme, že se vám to bude líbit. A takže lajkujte, dejte nám vědět, co se vám na tom líbilo, co ne, jestli chcete další díly v tomhletom režimu. No a my se zase rozloučíme. Jo, a kdyby vás napadly další historky, tak nám to tam prostě hrňte. Hrňte nám to na LinkedIn, na Holky drzí, Instagram nebo do e-mailu. My to zase sebereme a až toho bude dost, tak uděláme další vyvoněný díl. Přesně tak, anebo kdyby vás i napadlo nějaké téma peprné, zajímavé, které bychom měli zpracovat a podpořit to i historkama od vás, tak to my jsme taky jako tomu open. Jsme open, rozhodně. No. Pro každou špatnost. No, tak jo, mějte se krásně. Tak zas příště. Holky Drzí. Tak čau.